Dynamo prohraje, tak je to čtyřka. Plzeň, Liberec. Ten zápas se nepovedl, nicméně fotbal to byl pěkný. Souhlasíte s tímhle názorem? No tak fotbal to byl pěkný z jejich strany, že? Z naší strany možná, že z první půli bychom mohli mluvit o tom, že to vypadalo z naší strany teď jakž takž, no, ale potom, jak jsme kasovali druhý gol, tak už jsem to jako rozhodně nebylo pěkný. No, tak je fakt, že když prohrajeme, tak my neumíme prohrát 1-0, 2-1, no, vždycky tak už prostě dostaneme klepec, ale zaplať pámu, že těch proher nebylo teďka, hlavně teďka na jaře tolik a že jsme tu sezónu odehráli tak, jak jsme ji odehráli. Já mluvím v minulém čase, ale ono ještě chybí 3 kola, rád bych to dohrál přes různý problémy, které tady teďka máme. Mám na mysli třeba zranění a karty. Tak moje přání taky 3-4 body ještě udělat, aby ta sezona byla opravdu hodnocená jako dobrá. Vzhledem k bodům, kolik jsme udělali, kde jsme skončili, vzhledem k tomu, že odešli hráči, zranili se hráči, měli jsme problémy celou sezonu, odešli Ondrášek, odešel Nitranský v průběhu sezony, což je ekonomicky z pohledu oddílu jako taky plus, jo. Takže nerad bych, abychom ty poslední 3 zápasy nějak odehráli nedůstojně. Ale máme problémy se zraněníma, karty, Řezníček nemůže hrát, protože má karty, pak nemůže hrát proti Mladé Boleslavi, to je ve smlouvě. Brankář je zraněný, bude chytat jeden z náhradníků, Machovec je zraněný, musíme to tam takhle nějak řešit. No, jako, ale to je asi normální ke konci soutěže vždycky. Je to vlastně, nebo čeká nás úplně jiný zápas, protože Liberec jde na titul, zatímco Žižkov v podstatě potom utkání s Dynamem může definitivně sestoupit do druhé ligy. Pokud se nepletu, jakýkoliv bod, který tam Dynamo uhraje, znamená definitivu, smutek na Žižkově. Pochopitelně Dynamo tam nejede pomáhat Žižkovu, to je naprosto jasné, ale jak v tomhle zápase, protože jak vlastně na Žižkov je jasné, že ten se bude tlačit dopředu, musí vyhrát za každou cenu. Tak já si myslím, že ona tam sice teoretická, jako pro ně nějaká šance, mini šance je, ale já si myslím, že jsou odsouzený k sestupu, tam z toho se nemůžou dostat, no. Ale oni hrajou teďka, zaprvé to nový mužstvo, který se vytvořilo v zimě pomalu příchodem, máme 15 nových hráčů a myslím, ale s nima letos se za ně odehráli 3 zápasy, 2 poháry, jeden mistrák, ale to jsme hráli úplně s jiným mužstvem, nebo proti jiným mužstvu. Takže oni se zlepšili, bych řekl, výkonnostně na jaře hodně i uhráli hodně nečekaných bodů. Jsme se na ně dívali, tak opravdu i hrajou dobře, bohužel pozdě. A pro ně tedy. A nepředpokládám, že jako, když říkám, nemají šanci už, ale že by to vypustili. Oni si myslím, že tam ani, nebo drtivá většina z nich tam nezůstane v létě z těch hráčů, takže oni hrajou o své budoucí angažmá, hrajou samé na sebe. Žádný příjemný soupeř to není, to jako nebo nebude v žádném případě. No. Ale jak jsem říkal, my tady hlavně tyhle 2 zápasy a doma potom s Mladou Boleslaví bych rád ještě bodoval. No. By to byla taková oslava toho povedeného vlastně jara a řekněme 3bodové zakončení domácí části sezóny. Tak to by bylo ideální, takhle bych se to představoval, ale ta Boleslav pořád bude hrát o 4. místo, protože ve skrytu tu duše doufají, když by to nebylo pro český fotbal dobře, že prostě Olomouc vzhledem k té korupční aféře nepustí do poháru UEFA, takže by šel 4. Ale to už teďka tady spekuluju, jako já nechci, jako že ta soutěž skončila, pro nikoho neskončila, měli bychom něco udělat, budou hrát, dostanou šanci zase některý kluci na úkor těch zraněných nebo vykartovaných, možná proti Mladé Boleslavi zase dostanou, jedou s náma teďka za nějaký dorostenci, tak tam je problém akorát další, že těch zraněných bylo moc letos, hlavně z kraje sezony loňský a těžko jsme se s tím vyrovnávali a takový nepříjemný zranění, teď se nám zase zranil Kadula,
který vypadal v tréninku, dorostenec, který vypadal velice dobře, nebo se hodně zlepšil. A myslel jsem si, že ho tam už postavím teďka od začátku. On byl minulý týden s reprezentací 18 na nějakém turnaji na Slovensku, který vyhráli, a on hrál ve všech čtyřech zápasech pravidelně za ten nároďák. No a teď se v úterý zranil se tak, že to vypadá na hodně dlouhou pauzu. Má přetržený křížový vazy a postranní vazy, takže minimálně těch 10 měsíců to nebude. No. Takže já mu přeju, aby se z toho dostal, a je mladý, tak se to bude rychle hojit a má to všechno před sebou, tu kariéru. To doufejme a přejmeme mu to, protože tohle to určitě není dobrá zpráva, zvlášť v tomhle věku. Nicméně, vrátím se ještě k té části Žižkov. Jasné je, že on to nemá ve svých rukách a pravděpodobnost záchrany je téměř mizivá. Jedete vy tam, a teď se neptám na konkrétní jména, teď se ptám jenom, jestli je tam nějaký záměr, že jsou tam lidi, kteří by potenciálně připadali v úvahu, aby v příští sezóně hráli tady v Dynamu? No, tak máme ten kádr, který není široký, tak tam ještě něco posíláme za Strakonice, za Farmu, který hrajou na Slávy. Pak se zase k nám připojí nějaký dorostenci, jak už jsem říkal, taky mají svoje povinnosti, ligový zápas, připojí se k nám po zápase. Všichni budou hrát, ale já nechci teďka říkat, dostane šanci ten. Jako šanci dostanou i v těch následných třech zápasech, ale ta hlavní šance přijde potom v létě, v letní přípravě pro ně. Já jsem se vyloženě ptal na kádr Žižkova, o kterém se dá čekat, vy jste to říkal, ten se z větší části rozpadne. Je tam někdo, je tam nějaký váš typ, někdo, koho byste chtěl? V každém mužstvu se najde jeden, dva, tři hráči, který by trenér jiného mužstva chtěl.